ahoj, dneska jsem dostal tu možnost svést se na téhleté krásce. Tak jsem opravdu zvědavý, co mi předvede a jaké bude hlavně srovnání vůči současným modelům. Kam ten vývoj až dospěl. Tak moje zhodnocení je, že opravdu tohleto je úžasný stroj, který přináší neuvěřitelných emocí. Nicméně, pokud to mám srovnat se současnou řadou GS, kdy opravdu těch uplynulých 30 let je neuvěřitelně znát, tahle ta motorka je o nějakých 30 kg lehčí než současná 1250. Ale ta hmotnost na té 1250 vůbec není znát. Opravdu pocitově je ta současná 1250 mnohem lehčí a ovladatelnější. Samozřejmě výkon ten se absolutně nedá srovnat. Nicméně je pravda, že tohle to vzbuzuje takové emoce, že to je neuvěřitelné. Opravdu krásný stroj, já jsem strašně rád, že jsem se na tom mohl svíst. Nicméně jsem strašně rád, že opravdu ten vývoj někam za 30 let dospěl.